Da dam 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 dam. Poutníci online. Krabička poslední záchrany. I ty si můžeš udělat takovouhle supráckou krabičku, kterou ti teď ukážu. Tak, tady je vlastně, vidíte, že to je hodně starý, protože tam je pevná linka, ale je hrozně maličká a uvidíte, že se tam do toho všechno vejde. Tady mám seznam, který jsem si postupně odškrtala, abych měla jistotu, že mám všechno, co chci. Tak, známka 5,40, to už asi bych nic moc neposlala. Papírky, tak, potom tam přidáme tady škrtátko, to posuneme, škrtátko hezky, pak tam dáme tady ty sirky, ty se tam akorát vejdou, super, tak, takhle si to posunem, teď se mi tam akorát takhle líbí ty sicherhajsky, spínací špendlíky, tak, pak přesto dám takhle dvě náplasti, kdyby náhodou se mi něco stalo, knoflík, 20 korun, kdybych potřebovala někam jet nebo někde si zavolat, z budky, to už teď asi moc není, ale dá se to. Tak, pak provázek, ten je taky důležitý, a, ale dám ho na druhou stranu, aby se mi tam líbila tuška. Tuška, tak, provázek, můžu dát takhle vedle, začíná se mi to plnit a začínám to mít hodně plný, tak. Tak to musím ještě držte, takhle posunout, svíčka, tak to tam bude, teď tady jehla s gumičkou a s nití, tak, pak tady dám dvě křídy, začíná to teda být hodně brsa, ale dobrý. O, jsem tam. Tak, já tady mám ještě jeden ťufek. Dám takhle sem. Drátek plastu. Tak. A poslední věc, kterou jsem si tam přidala, je ten ibalgin. A ne na to, jestli kdyby mě bolala hlava, ale na to, že nemám březovou kůru a ibalgin, tenhle ten růžový, je skvělý jako podpalovač. A vydrží vám hořet hodně dlouho. Takže ten si tam takhle dám. Tak, teď to celý takhle hezky zavřu. A zase mi tam koukáte jeho. Tak. Ha, teď to hezky takhle zavřu. No. A mám zagumičkuju to potom. A mám krabičku poslední záchrany.